Čau všichni, tady Galgan z Studia Freetime Gamers nebo 3TG a dneska tady máme další díl naší Retro Star série. Tentokrát je to hra jménem Icy Tower. Musím vás upozornit, že tohoto není úplně originální hra. Mám verzi 1.5.1, což je trošku novější a odkaz na stažení bude v popisku videa. V čem je to jiný? Jsou tady dva naši skiny, myslím toho chlapka. A jinak, akorát to má lepší grafiku, protože na to jsem se já nemohl koukat. Mě to bylo šíleně otravný. Tak si to zahrajeme. Ukážeme, co to vlastně je. Jo, musíme vyskakat do to nejvyšší výšky a používat takovýhle komba. Tyhle vlastně používám, když se rozjedu úplně jenom. A jinak můžu skákat samozřejmě i normálně. Mám trošku menší lagy, protože nahrávám, tak to je normální. Nevím proč, s tím to ukazuje 30 fps, ale jede mi to trošku pomalý, mám takový pocit. A to vůbec nevadí. Takže tak, pokaždé se musíme prostě dostat do co nejvyšší výšky. Já si myslím, že se dostal nějak do, no, nejvýš do 300 něco, ale ne teď. To už bylo dávno. Jinak každá stovka, každé sté patro, má úplně jiné ty bloky, jakoby. Když to tak vemu, tak vám to zkusím ukázat. Takže tak, tohle je taky docela skvělá hra, jakože dokáže pobavit, ale jenom na chvilku. To je ten problém, že to není hra, kterou byste hráli věky. Vidíte, tady už je jiný patro. A není to, no. Tahle ta verze už tak stará není, ale ta původní, ta je myslím o hodně starší. Ale pro mě to není taková nostalgie, protože ji zase tak moc dobře neznám. Znám ji asi tak 3-4 roky možná maximálně. Ukázal mi to vlastně Jockey, tuhle hru. A vlastně nejvyšší patro, které jsem viděl, bylo právě když tu mě byl tehdy Jockey. Ten se dostal myslím až do 500. patra, tam byly kostěná ta podlaha jakoby. A tak no, každopádně, takže to bylo vlastně luxusní a to byla vlastně ta stará verze, ale jak jsem objevil tuhletu, tak to je o hodně lepší. Mimochodem tahle hra se taky dá hrát na Facebooku, samozřejmě, bohužel teď už, ale je to něco úplně jiného. Teda je to vlastně úplně to stejný, akorát to má takovou víc 3D grafiku. Dostali jsme se do 194. patra, skoro 200, no. To je docela dobrý. Takže každopádně to má takovou více 3D grafiku, jakoby bych to řekl. A si dám do main menu. Takovou 3D grafiku, no a sbíráte tam nějaký mince a můžete něco taky si kupovat další zámky a tak a vypadá to trošku jinak, no ale mě se to každopádně zase tak nelíbí, tahle ta klasická verze je o hodně lepší prostě. Jinak vám ještě ukážu, jaké jsou ty další profily, teda jakože ne skiny spíš, tak můžeme vypadat takhle, jako ten klasický chlapek, potom tahleta a ta další kovbojka, tyhle ty dvě, jsou jenom v téhle 1.5.1. A jinak klasicky ještě tenhle ten neviditelný chlapek a tenhle ten disco afroman, nebo co to je, jo. A každý vydává své jiné zvuky, tak já nevím, jak ten neviditelný. Ale dáme si teď toho diskomena. A tady máme startovní podlaží. Jak vidíte, tak si to můžeme měnit, ale to je vlastně podlaha, jaká je ve 200. Ale já klasicky hraju na tom normálním, protože i když se dostanete do 300, když se dostanete s tímhle třeba do 300, teda do 100, tak uvidíte, jaká je podlaha ve 300. Ale stejně se vám ještě neodemkne, odemkne se vám až když se dostanete do vrstvy 300, takže tak. Takže to je docela matoucí pro mě aspoň. Takže si dáme tohleto a zkusíme to. Tohleto vůbec nevím, co to je, jo. Ty eye candy, protože jsem ještě nic takového asi nenašel, nebo aspoň o ničem nevím. Tak, dobrý. Controls, to je jednoduchý, to jsem si přenastavil, protože jump byl původně na mezerníku a mě se to nebavilo dělat to dvěma rukama. Každopádně tak jsem si to přenastavil a já vůbec nevím, jak dlouho hrajeme. A vidíte, takhle vypadá podlaha ve 200.
Ale má takové úplně divné zvuky, ten afroman. Pokud si toho všimnete. Teda já nevím, jestli to je afroman, ale prostě já mu tak říkám. Diskostiu. Dobrý. Takže tak, to je další takováhle retrohra. A omlouvám se, právě mi tu vlezla mamka. Takže si to zahráme znova. Nevím. Jak dlouho, tyjo. Víte to, teď se to nějak spravilo a vůbec se to nalagovalo, to bylo dobrý. Takže takhle to normálně hrajou, takhle úplně rychle, teď to je docela pomalu, prostě mi to laguje. Nevím proč mi to tak laguje, protože mi to ukazuje 30 fps, takže by to mělo být v pohodě, ale... Já to nebudu řešit. Je to takový trošku pomalejší ovládání, no. Teď momentálně. A takže tak, tohle ten díl bude o hodně kratší. Protože musím něco dělat. Takže to bude mít, jestli to bude mít vůbec 10 minut, tak to budu rád. To se vážně omlouvám. Ale tahle hra prostě mě asi tak až moc nebere, jako není tak pro mě taková nostalgie, tak si to tak moc neužívám. A navíc musím, mám domácí povinnosti, takže tak. Jinak pro mě je dneska sobota. A zítra v neděli, když jdeme na dovolenou. A nevím, co je pro vás za den, pro vás by mohla být neděle. Plánuji, že tohle to vydám ještě před Minecraftem. Aha, vidíte, takhle vypadá 300. Takže tak, že to jsem to říkal. Jo, že už mám sice natočený Minecraft, třetí díl, myslím. Ale ještě, ale plánuji tohle to vydat dřív. Protože... protože proč? Proč? Jo, protože vlastně v tu neděli, neboli zítra, když jdeme na tu dovolenou. A že bych to vydal zítra tamhle ten díl, protože ten Minecraft má 700 něco mega a to se mi bude nahrávat s mým připojením, jsem to nadával dlouho a tam sice je Wi-Fi, ale nevím, jak tam bude na tom, takže tak. Osobně se poslední díl Minecraftu, který měl skoro 900 mega, nevěřím tomu, jak to mohlo být, jsem mi uploadoval 6 hodin, jo. Normální video se mi odpluduje minimálně 3 hodiny skoro. Takže tohle to bude rychlejší. A každopádně v tu neděli to bude první den, takže to bude takové docela ještě chaotické. A nevím, jestli budu vůbec jakože plně natáčet. Tyjo, tak tohle to jsem ještě v životě neviděl. To je dobré. Tak jo, že nevím, jestli budu vlastně plně natáčet, možná nebudu. Možná budu tak trochu víc pauzat, pokud se podíváte dozadu tam. Tak tam vidíte takové dvě prasnuté cihlicí s klučima, to je fakt dobrý, to se mi líbí. No. Nevím, asi bude pět videí, jestli budu vydávat co 2 dny. Jako myslím jenom po tu dobu dovolené. Že už mám dovolenou. Takže tak. A dobrý, no a plánuji určitě nějaký vlog tam o tu dělat. A takový jednoduchý jenom. Tak. Spadl jsem. Byli jsme u 243, to je docela dobrý. A tohleto videjko je fakt krátké, já se to omlouvám, ale já už musím něco jít dělat. Takže já bych to ukončil, ještě by něco vysvětlil, ještě si to jednou zahráme. A ještě něco vysvětlím tady po rohu, na straně. Vidíte takové ty stopky jakoby. A pod tím takovou tu čárečku. Tak ty stopky nám ukazují, když se zhorší obtížnost. Ta čárečka nám, jak vidíte, ukazuje ty komba. Takže tak. Když se změní obtížnost, tak to myslím, že když ta ručička udělá plný okruh, tak nám to napíše hurry up, jakože makej. A taky se to zrychlí trošku, takže to rychleji půjde nahoru. A to bude právě těžší obtížnost. Takže tak. A ještě co tam je ta čárečka vlastně, která pod ní jsou ty komba. A ta čárečka přesně ukazuje, jako máme jakože energii, nebo co asi těch kom, nebo tak. Tak o to aspoň já chápu. A ještě něco jsem chtěl říct, ale teď nevím, co to bylo. Jo, teď jak vidíte, nám napsalo good a to nám vždycky píše podle těch kom, jaké jsou velké. Pokud se nepletu, tak vidíte, teď nám to napsalo hurry up. Takže od 5 do 7 je good, od 7 do 15 je sweet a pak je od 15 do 25 je great, jo. Potom je super, od 15, ne, blbost. Potom je super někde a pak už to vůbec neznám. Vím, že tam jsou prej hlášky jako are you cheating a tak.
a unstoppable, nebo tak, aspoň mi to jockey říkal. Já jsem takový velký kombo ještě v životě neměl. On to sice tak trošku i hacknul, to vím, že se mu to povedlo. A trošku si s tím pohrával. A zjistil, jaká tam věc, zjistil nějaká, úplně nějaká ta maximální, myslím. A myslím, že tahle ta věc není ani úplně nekonečná. Myslím, že se tady dá dostat maximálně do tisícitýho, tisícátého patra. Prostě je jich tu jenom tisíc. Teda aspoň ta originální, původní má jenom tisíc, nevím jak to, ta novější verze. Tahle má podle mě možná i víc. Takže tak. Vím, že v pětistý vrstce jsou kosti. To je jediný, co vím. Ovšem do ty se asi nedostaneme. Tohoto si vůbec nepamatuju, tyhle ty fialový hnízdo. Já myslím, že to bylo červené vždycky. Tak fakt nevím. A totiž nehraju většinou s tím. No, tak jsem právě končil. Takže doufám, že se vám tohoto video líbilo. Já ho už ukončím. Je mi líto, že je také krátké, ale prostě nebyla na výběr. A každopádně, pokud se vám to video líbilo, tož doufám, že ano, tak lajkujte, komentujte, odbírejte a hlavně komentujte. A pokud ne, tak prostě ne, no. Já se budu těšit u dalšího videa, takže jménem 3TG, zdarec.